Tak, zdravím vás lidičky, dneska tu jsme opět u mistra Trpaslíka. Jenže dneska tu nejsme kvůli aréně, i když musím se vám pochlubit teda, že už jsem horlivý centurion. No, ale dneska tu jsme kvůli toho, že si jdeme splnit denní výzvu. Přijmout. Jak vidíte, už jsem se trošku i připravil. Když jsem řekl, tak schválně, co nám z toho vyleze. Kouzelná helma, můžeme tavit. Tak, denní výzva splněna, 6 zlaťáčků máme taky, na další budíček. A můžeme již dělat plášť. Každopádně, na to, abyste mohli dělat plášť, musíte mít tady ten talent. Na základě toho si můžete zajít tady pro úkol. A abyste ten plášť mohli nosit, musíte být 40. Což splňujeme vzhledem k tomu, že jsem 41. Tak, zobrazím nabídku. Tady vidíte, že vlastně plášť u trpaslíků vypadá jako vlajka. Na začátku jsem taky nevěděl, co to je, že jo? A nakonec jsem se dozvěděl, že to je teda plášť u trpaslíka. Tak, a jdem si vzít první úkol. Takže ty se doslechl o plášti moci, jednou jej budeš moci nosit. A ten den ještě nenalešel. Konec konců ani začínající válečníci netrénují bojové techniky s těmi nejmocnějšími zbraněmi. Začneme proto pláštěm zasvěcení. Tak, plášť zasvěcení. Hodnota zbraně plus 25. Tak to je hodně. Hodně uničen. Tak, každopádně nás posílá. Nás posílá, kde nás to posílá. Královská krypta. Věčný háj a Hagasova kaverna. Dobrá, dávám si úkol. Takže zajdu ještě rozstavit ten poskládaný předmět. Abych měl volnější inventář. Tak, a jako první bychom si mohli třeba zajít do... Kde to je ten úkol? Tady. 10 kusů měsíčního hrova být. Hagasova kaverna, věčný háj. Kingsillské královské kryptě. Takže zajdeme do královské krypty. Takže já to zatím stopnu a přesunu se tam. Tak, jsem v královské kryptě a jdem si zabít první lukostřelce. Jsem zvědav teda... O! Paráda. Takže první máme... První brko máme. Tak, koukneme se ještě tady po okolí. Super, druhý brk. Tak, potřebujeme ještě další... Jenom poslední. Tak, tady je, tady by to mohlo padnout. Tak, lukostřelec, další je tady. Nic. Tak, mám tady poslední, netrvalo to snad ani 3 minutky. Peří zlaté husy. Takže první přísadu máme. Tak pozbíráme ještě tady ten zbytek a zajdeme, setkáme se, dejme tomu, nejblíže Hagastovka. Takže jdu v Hagastovce. Tak, jsem v Hagastovce a tady teda máme zabíjet travičky. Takže tady hned, no paráda. Hned dvě máme a hned to tady padlo. Měsíční hedvábí. Tak super, hedvábí máme. A jdem sbírat další. Tak tady nic. Další, no paráda, je to jako másle. Tak, dobrá. Tak a máme tu poslední kousek měsíčního hedvábí. Stačilo jen třikrát projít skoro celou mapu. Takže bereme poslední kousek a jdeme teďkom do věčného háje. Takže za chvíličku jsem zpět. Tak jo, jsem ve věčném háji a jdem si teda zabít prvních pár kousavých teda pavouků. Pěkně. Ze kterých teda mají padat ty vlákna. Tak, máme už dvě. No, ale z 30, tyjo, co dá zabrat tohleto? Oh,
O, temné mince. Hodí se. Tak, ale chtělo by to každopádně vyčinout si ty místečka, kde jsou jenom ti pavouci, protože se mi to tady nechce zabíjet všechno zase. Pavouci, pavouci, kde jste? Tady budou napravo určitě. Jasně, jsou tady. Tak, super, další vlákno. Tady máme dalšího sičáka. O, pěkně. A další. Dobrá. No, každopádně při té příležitosti, když už tu jsem, tak si zkusím ještě toho baracha zabít. Mám pocit, že jsem ho zabil zatím jenom jednou za paslíka. O, ale ubírá nám trošku. Tak, super. Ještě aby ho nedal, když je to 25, co? No, že pane Unik. O. Dvě temné mince, tyjo. Dobrá, ale nic nepadlo. Tak, jsem zpátky. Tady to dokonce stačilo jenom jednou tu mapu projít a jak vidíte, mám všechny ty součástky na první plášť. Tak, úkol splněn. Tak, teď si musíme u Zahíra koupit kontrakt na plášť zasvěcení, takže se vracím do King's Hillu. Tak, ještě než to neznám, tak se kouknu, co tady k tomu píšou. Pavoučí vlákno. Vlákno pavoučí mláďa z Vyšného háje je neobyčejně mne a přitom pevné. Zdá se, že by bylo posvěceno samotnou bohyní lovu Artajou? Peří zlaté husy. Tato zahřívá zlatá pera z doby šípy elitních turnajových střelců. Díky očarování se na nich zub času vůbec nepodepsal. A ještě tady máme měsíční hrvábí. Každá čarodějnice vám poví, že nejlepší materiál na výrobu kouzelných plášťů je měsíční hrvábí. Temný rituál vykonávaný za úplňku propůjčuje této látce magické vlastnosti. OK, takže každopádně teď ještě musíme u Zahíra koupit tady ten plášť za těch, teda ten kontrakt za 100 stříbrných, teda za 10 stříbrných. Šup, je to tam. Tak, tady mu to odevzdáme. Všechno. A dostali jsme svoji první vlaječku. Takže ty si přeješ nosit plášť poznání. Přepřáním i rozkazem, nic ale není zadarmo. Budeš muset zaplatit výrobu a sehnat potřebný materiál, jak jistě víš. Prastaré znalosti samotné k výrobě plaštiče nestačí. To je mi jasné. Tak, ten nás pustila teda... Pevnost Teganzval, dračí kavérny a liščí rozvědka. OK, a pak zase samotný ten. Dobrá, naberem. A zase to budeme postupně plnit. Tak, první vlajka. První vlajka se nám tyčí už na stožáru. Standarda zasvěcení. Super, super, super. Dobrá, tak zase za chvíličku. Tak, jak vidíte, už jsme... v základně té liští rozvědky. S tím, že máme teda zabít tady ty plamené oké slidíče. Takže jdem jich pár najít a kolik to máme nazbírat? 15. No to vypadá tak na 3 mapy, si myslím. Berserker, Berserker, ty vůbec nepotřebuju. Jo, půlka mapy pryč a narazil jsem zatím jenom na 2. Jo, tady další, super. Nic. Nic. Není možné. Takže furt nic. Takže celou mapu mám skoro projítou.
A kde nic tu nic, tak teď. Kopec temných mincí. Jasně. Tak teď. A jo, je to ono. Takže za celou mapu ani jedna. Počkat, co jsem ještě tyhle. Fakt nic, ty. Tak to je husté. To je husté. Tak, a jdem kolo číslo dvě. Ty. Nic. Ty. Taky nic. To tady ten plaž vypadá teda hodně zajímavě. No, hurá, takže první. Krystalické uhlíkové oko. Super. Tak ještě asi takový 10 map. Tak a máme tu poslední kousek krystalických uhlíkových očí. A celkem jsem tu mapu teda musel projít 4x. Umří. Tak, máme poslední krystalické uhlíkové oko. Tak, a první tuhle máme sebranou úplně první součást. Takže teď musíme jít do... pevnosti Teganzval. Dobrá, tak za chvíličku jsem tam. Tak jsem tady a jak se můžete kouknout, tak mi padly legendární konstruované krátké rukavice. Tak to ukaž. Na 25. Což mi je celkem zbytečné. Tak, jsem zpět. Konečně jsem našel tu zrůdu, co mám zabíjet. Protože kdo by čekal, že bezduchý radší tenhle ten bude tady. Tak super, 4 temné mince. Svěcená tkanina. Tak. Tak, já se vám můžu zase až něco víc nazbírám. Zatím ahoj. Tak, jsem zpátky a máme tady poslední posvěcenou tkaninu. Každopádně ty posvěcené tkaniny nepadají tady z bezduchých dračích válečníků, ale naopak z bezduchých dračích rytířů. Což jsou ty kostříčky se štítem. Mají tady totiž chybu v tomhle. Buď zadání úkolů, nebo v tom pojmenování těch zrůd. Dobrá, takže teď už jenom potřebujeme nazbírat šlachy v dračích kavernách. Tak, jak vidíte, jsem zpátky v dračích kavernách a jdem teda sbírat ty šlachy od tady těch malých sičáků. Evidentně úspěch jak na první mapě blížší rozvědce. Šlach z dračí spluzenců trávíčů. No, jsou to oni. Tak jak to, že to nepadá? No to je pěkné na to, že jich mám nazbírat 45. To je pěkné. Kde nic, tu nic.
Vrátte mne mince, 4. Co to není možné? V kavernách jsme. Ještě mi řekni, kolik budu se zabít, aby něco z nich padlo. Radši obránce, to ne. To je tady další skupinka. Jo, tady ještě ten velký. Třebu to malého dostat dopředu. Dá z nic. To ještě je paráda. No nic, ale každopádně má se to sbírat z těch malých jedovatých draků. Takže já to stopnu a pak se zase ozvu. Aha, takže mílka, tak jsem se trošku zmýlil, má se to sbírat tady z těch nejspíš velkých. A to se mi zdá celkem jakože hardcore, nasbírat 45. No, už to z nich padá. Nechte mě! To tady ten cíček je potrpastíka trošku. Jakože... na cíli. No a tak to mě celkem překvapilo, jako 45 jich nazbírat, tady těch velkých. To bych spíš nazbíral z těch malých, že jo? Tak a máme tu poslední kousek křídelní šlachy. Ale se omlouvám za tu mílku, protože jsem si opravdu myslel, že těch 45 je z těch malých a přitom to bylo z těch velkých. Se mi to zdalo jako ne, celkem jakože takové nemožné číslo. Tak, každopádně šlacha je hotová, šlachy jsou pozbírány, takže teďkom zajdeme zase do King's Hillu za hýrem, tak jo. Tak, jsem a jsme tady. Takže koupíme si kontrakt za jeden zlatý. Tak ještě se kouknem, co nám tady k těm itemům píšou. Takže krystalické uhlíkové oko. Tyto krystaly se ve světle třpití jako rubíny. Říká se, že jsou v nich ukryta tajemství, která propůjčuje jejich nositeli kouzelnou moc. Ačkoliv dračí splozenci s věkem ztratili schopnost létat, ve svých vzpomínkách se stále znáší nad krajinou a vzpomínky jsou velmi silným pudem. A tohle bylo z těch kostlivých válečníků. Legenda praví, že Tegan, jeden z prvních rytířů řádu draka, měl ve zvyku vykonávat v předvečer bitvy mocný kouzelný rituál. Pravda je, že válečníků v Tabard zůstal časem takřka nepoznamenáván. Tak jo, máme všechny 4 potřebné věci a jdem pro další standardu. A máme další. Takže, přeji si nosit pláž moudrosti, 2 přání je mi rozkazem. Nic ale není zadarmo, budeš muset zaplatit výrobu a sehnat potřebný materiál, jak jistě víš, prastaré znalosti, jasně, stejný kec jak minulé. Takže, železné hory, věčná stráž. A 7 runami zdobených úlomků kamene od ledových severanů. Jasně, ti severani budou asi to nejjednodušší, no. Další budou ti vlci. Dobré, tak jo, zase další páště. Tak už to máme zadáno, paráda. Jo, ještě jsem si teda chtěl vyzkoušet. Takže... Takže to je úplně to stejné? Jo, akorát tady ten je zelený. To je úplně to stejné normálně.
jo, akorát ten má... Tady ten má takový inačí bodec, jak jste si mohli všimnout. Jinak je to úplně stejné. No dobré, tak musíme udělat ten další. Tyjo, ale 15 000 na dostavení, paráda. A tady ten přidá ještě životy, k té zbroji přidá životy 25 a 86 životů. 25, no. No dobré, tak jo, zatím. Tak, a jsme momentálně teďko v Torstrondu, kde by nás mělo teda čekat nazbírat 7 runami zdobených kamenů duší od ledových seveřánů. Takže se jdem kouknout po okolí, jestli opravdu tady něco najdem. Respektive měli bychom, ale nevím za jak dlouho, protože 7 je celkem dost. A když tam máme ještě zrovna tu nikdo není, tyjo, zase to tady někdo vykosl, co je nějaký... No, tady je nějaký lulant, tyjo. Na 35. No, každopádně, tady máme nějaké, tak pojďte. Tak schválně. To se dalo čekat. No, tak to jsem zvědav, jak nám to tady bude padat. Tak zatím to teda není žádná diskotéka. Tak ještě tady toho. No z těchto nám to mám pocit padat, no, ale tak... Kde nic? Tu nic. Nějaká Johnny Woodka mi pozvala. Jo, to byl tam ten. Počkat, je to ten level, co... Počkej, to je 30? 30, já potřebuji 33, mám pocit. Počkat. Ledových seveřan. Tohle je bezduchý seveřan. Tak na tyhle seveřany můžu kašlat, tyjo. No nic, tak se přesunu někde tam, kde jsou teda. Já jsem měl pocit, že je najdu tady. Tak jo, tak jsem se nakonec přesunul až do Železný hor, kde teda musíme zabíjet teda ty loupeží ve Gnoby. Aby nám padaly nějaké ty pláště, nebo nějaké ty fragy. O, tady první. Mám tu jakého si Johnnyho vodku, kterého jsem potkal, který mi poslal pozvánku v tom, no jak jsem byl teďkom předešle na té mapě. Super. Dobrá, tak každopádně vidíte, že to padá z těch loupeživých gnomů, tady z těch malých parchantíků, ale každopádně já potřebuji ještě najít ty seveřany někde. Já myslím, že by to že by mohly být možná i tady. Každopádně nazbírám těch 20 těch a zase se ho... Tak a ejhle, kdo se nám tady objevil na mapě? Ledový seveřaní. Tudíž si myslím, že ty dvě sůrky, co potřebujeme na to, tak najdeme tady. Kuňák, ten je splitelný. Tak. Tak, tady nic. Tak, tady to kolik potřebujeme vůbec těch ledových seveřanů? Jo, 7 run, no tak to jsem zvědav, na kolik map to teda vyjde. Tady to nepotřebuju zabíjet. Tyhle ty blbečky taky ne. Taky nic, tady jsou ledový seveřaní. Tady hodíme diskotéku. Tyjo, nic. Oh, no. Tyjo, mi se to tu ani nechce, ty blata strašně dlouho trvají, než se zabijou. Ty, proč nemám esenci? Moc na esence to je na 34 nebo na... Na 40. 34, tahle je taky 34, tak šup tam s ní. OK, Surdia. Tak, tady jsou, pojď. Nic. No, to bude teda dlouho. Počkat, ne, já jsem už nezabil. Ne, nebo to je další. Tady máte diskotéku, kluci. Taky nic. Wow.
kouknem tady, tady budou bývají taky a tady bývají boss. Nic. Taky nic, wow. No nic, za to nebudu nahrát, každopádně padají to z tady těch smradů. Takže já to udělám tak, že prostě to stříhnu, až zabiju tady toho bossa a pak se nějak ozvu, až tu budu mít zkompletované tyhle dva ty. Dobra, zatím. Tak a lidičky, máme tady poslední runami zdobený úlomek kamene duší. Tak, jak vidíte, 6 ze 7, šup. A máme 7 ze 7, super. Takže teď ještě jenom 3 blbosti z těch gnomů a prakticky dvě suroviny na, to bude, na ten pláž bude mít hotový. Každopádně tohle už je tak 5. a 6. mapa, kterou tady jedu. Tak a lidičky, mám tu poslední světelkující tkaninu odolnosti z gnoma. Tak, vezmeme si, jak vidíte, další úkol máme splněný. 7 těch tady máme, 20 těch. Takže teďkom se odeberem do věčné stráže zabíjet vlky. A jo, zatím. Tak, jsem teda kde potřebuju. A tady teda ve věčné stráži máme zabíjet tady ty vlčky. Každopádně nevím, jak to teda půjde, protože tady máme nazbírat teda 60 těch kousků té tkaniny. Takže jako to bude na hodně map. Upřímně, jak jsem to dělal tehda s Varem, tak to bylo nejméně tak 20 map, tyjo. Tak pojď. Počká, to je nějaký štvabí. Je to to, co potřebuju? No mám pocit, počká, většina bělost. Počká, většina stráž? To se mi neví, jako co bych měl zabíjet. Já už fakt, tyjo, nevím. Já už jsem, nevím ani kdy naposledy jsem to dělal. Koukneme se na mapu. Věčná stráž. Mlžný hřeben. Torstone, železný les. To musí být ono, ne? Věčná stráž. Ale to je zase věčná bělost. No tak a ne, oni ty překlady mají úplně na... No ale padá to tu, super. Mají to úplně na hovno ty překlady. To by věčná stráž, je to věčná bdělost, tyjo. Stejně jak minule s těma kostřičkama, tyjo. Úplně to stejné. No, každopádně vidíte, že to tady z těch vlků padá, no, tak já jdu na sbírat 60 kousků. Dobrá, tak jo, zatím. Tak, konečně, podařilo se nevídané. Je tu poslední nezdolné vlákno z Glenpíru. Tudíž bych řekl, že hotovo. Dobrá, uvidíme se teďkom zase u Zahíra v King's Healu. Tak, jsem zpátky u mistra Zahíra, kouzelnické odkalce. Tak a koukneme se teda ještě na ty blbosti, co jsme sbírali. Takže, nezdolné vlákno z Glenpíru. Podle legendy spoutal Sigismar ledový dráp prvního ledového vlka pomocí kouzelného provazu zvaného Glenpír. A tak jej přinutil vykonat jeho vůli. Skutečností je, že každý ledový vlk má kolem jedné ze svých mocných předních končetin omotaný nepřetrhnutelný provaz. Ale taky to dalo zabrat, než jsem to nazbíral. Světelkující tkanina odolnosti. Dokonce i odolní severní gnomové potřebují čapky, aby přečkali kruté sněhové bouře, seslané jejich ledovým bohem. Světlo vydávané látkou, ze kterých jsou tyto čepice vyrobeny, je severany často zaměňováno za polární záři. A poslední, když se rozbije kámen duší. Jo, ještě si řekneme, co to je. Runami zdobený úlomek kamene duší. Když se rozbije kámen duší, roztříští se i duše v něm uložená. Část moudrosti i síly duše, tedy zůstane navěky spoutaná v tomto úlomku. Awesome. Tož dobrý. Tak, tady si koupíme za 10 zlatých kontrakt na pláž moudrosti. Jak vidíte ještě... No, nebo respektive na tu standardu, tady to pošít, to nemají pláště, že jo? Takže odezdáme matroš i kontrakt. Oh, a dostali jsme od Zahíra
novou standardu. Takže, tohle to nevím, jestli má cenu brát, protože vzhledem k tomu, že mám 12 zlaťáků, to asi cenu nemá brát, si myslím. To nemá. To bude lepší, když to udělám prostě, až budu mít plný ten. Takže... jdem se na to kouknout. Jak vypadá nová standarda. Hezky, ta už nemá aspoň tady takový ten zub, že jo. Ta vypadá dobře. Super, co nám přidává oproti té předchozí? To zranění, že? Body života trošku navýšené, zbroj zůstává stejná, akorát zranění plus 8. No tak to je paráda. A vypadá fakt dobře, no. Jak vypadá vůbec ta poslední? Nebo respektive... Jo, ta to má zase vykrojené, aha. No, tahle ta je taky dobrá. Tak, každopádně, tuhle můžeme zase rozstavit. Dalších 15 000 rům. Jinak, jestli jste si všimli, vylepšil jsem si o 2 stupně tohle brnčo a do prstenu jsem narval po tisícovce a myslím, že ještě do amuletu. Tak, ale jdem každopádně... takhle. Mám u Gnoba, teda u Levandera, u toho kuboltího kubolta. Mám tady jednu barvičku, asi to hodím do tohohle. Takhle se mi jednak uvolní místečko. Tak jak to bude vypadat? Ty jo, to nevypadá moc dobře. Taková zelená. Taková vybíta zelená. No i když tahle taky není nic moc. No nic, tak tam jevnu tu zelenou. Do čeho jiného bych to tady měl šoupnout, jo. No. No tak první věc, kterou si v životě tady obarvím, je u trpaslíka a je to tady ta standarda. Tak šup. No, mám tady aspoň volné místo, konečně. Tak, to, co do toho volného místa dám, člověče? Tak třeba tyhle ty blbosti. To tady se nebudu potřebovat. Dobré. Tak jo, ještě zajdu rozstavit tu předchozí. Je to ona, jo. Osvícení. Standarda moudrosti, OK. Takže to rozstavíme. Tak. A tímhle dílem bych se teda s váma rozloučil u plášťu neboli standard u trpaslíka. Tak jo, mějte se. Ahoj.